Přeji vám všem krásné sváteční odpoledne a vítáme vás z kostela svatého Martina v Mladé Vožici. Rádi bychom dnes přivítali ty, kteří nás sledují přes média. Myšlenka uspořádat koncert na podporu nemocnic, hospice a ostatních zařízení se zrodila v naší farnosti. My bychom rádi tímto koncertem poděkovali všem lékařům, lékařkám, všem pracovníkům v sociálních oblastech za jejich nasazení především v boji s koronavirem. Stáli jste v prvních liniích a často jste obětovali nebo riskovali své životy. Současně bych rád také pozdravil pacienty, kteří museli trpělivě čekat na odložení zákroku. Jejich blízcí se k ním nemohli dostat. Takže za to všechno dík a nyní bych už mezi námi rád přivítal naše dnešní hosty a interprety. Skupinu Flying Parties, Josefa Duška a Ivana Kubáta. Takže hezké odpoledne, my samozřejmě chceme všechny pozdravit a děkujeme páteru Jaroslavovi a všem, kteří se podílejí na tomto vysílání, že i my můžeme poděkovat všem těm, kteří nemohou mezi lidi. Předáme slovo páteru Jaroslavovi. Já bych rád připomněl, že skupina Flying Party se dnes zřekla nároku na honorář. A nyní už mezi námi vítám paní Marinku Drnovou, která nám přiblíží život ženy, která měla odvahu zříct se moci, bohatství a slávy a přijmout prostý oděv ošetřovatelky.
patronka zdravotníků, svatá Anežka Česká. Královská dcera, která se měla stát nástrojem dynastické politiky svého otce. Anežka se ale rozhodla pro jiný život, život řeholnice. Inspirovaná svatou Klárou založila v Praze špitál a také klášter mladého řádu Klarisek na Františku, jehož se stala představenou. Z jejího popudu papež také povýšil špitálské bratrstvo na rytířský řád křížovníků s červenou hvězdou. Žila velmi asketickým životem. Pečovala o chudé a nemocné a stala se vzorem nejen pro své spolusestry. Nestratila zájem ani o světské dění. Její moudrost zabránila válce mezi jejím královským otcem Václavem a bratrem Přemyslem Otakarem. Již za života prý konala zázraky. Úcta k ní prostoupila staletí, avšak vyvrcholila ve svatořečení v listopadu 1989. Anežka Česká. Uchopila jsi kliku po otevřených dveří milosti a vstoupila. Ve změti hlasů královského dvora zaslechla hlas jediný. Místo vůně voňavek a pomád jsi zvolila vůni oltářů a pach špitálu. Místo riku a halasu zvučných zábav kontemplativní ticho věčnosti. Ne císaře muže, svatební šat a střevíce, nýbrž svá chodidla jsi vložila do Ježíšových stop. Svou dlaň do jeho dlaně. Háje v českých luzích šumí písní radostnou. Chválou ústa chudých, díkem ústa nemocných. V čase katedrál začíná čas špitálu. Jak obdivuhodné. Pro věčné jsi opustila časné. Jak dokonalé opustit časné pro věčné. V jakém zrcadle se vzhlížíš? A co tam zříš? Ježíšova tvář. Ježíšova tvář je pro mne zrcadlem. Ať nežijí už já, ale on v mém nitru. Ježíšova tvář ve všech nemocných a chudých. Hezká vzpomínka na svatou Anežku Českou a my bychom teď měli jednu písničku, která nebude o Anežce, ale bude o podobné světici, o Máří Magdaléně. Je to píseň z muzikálu Jesus Christ Superstar, kterým s Ivanem taky účinkujeme. Tím pádem zdravíme i naše kolegy z táborského seskupení Tábor Superstar Band a všechny ty, kteří chodí na nás každé Velikonoce na benefiční koncert. Takže doufám, že se vám tahle krásná árie v našem podání bude líbit. Oh,
jak stín mě doprovází. Bez citů, bez extáze, jen tak slyším. City spousty muž, zdá mi, zdá soudí mě se tam. Na to se tam. Na poli ekonomiky a práce.
Matko Boží a Matko naše, pro za nás Boha milosrdného Otce, aby tato tvrdá zkouška skončila a vrátil se obzor naděje a pokoje. Jako v Káni se přimluv už svého božského syna, aby potěšil rodiny nemocných a obětí a otevřel jejich srdce důvěře. Ochraňuj lékaře, ošetřovatele, zdravotnický personál, dobrovolníky, kteří jsou v tomto kritickém období v první linii a dávají svůj život v nebezpečí, aby zachraňovali životy druhých. Provázej jejich hrdinskou námahu a daruj jim sílu, dobrotu a zdraví. Buď po boku těm, kdo dnem i nocí asistují nemocným a kněžím, kteří se snaží s pastoračním vypětím a evangelním nasazením pomáhat a podporovat všechny. Svatá Pano, osvěť mysl mužů i žen vědy, aby našli správná řešení přemáhající tento virus. Pomáhej představitelům národů, ať jednají moudře, pečlivě a velkodušně. Pomáhej těm, kterým se nedostává nezbytných prostředků k životu a prozíravě a v duchu solidarity plánují sociální a ekonomická řešení. Nejsvětější Maria, pohni svědomím mocných a vlivných, aby obrovské částky vynakládané na zbrojení a zdokonalování zbraní byly namísto toho určeny na podporu bádání s cílem předcházet podobným katastrofám v budoucnosti. Milovaná Matko, dej, aby se ve světě rozrůstal smysl pro společenství k velké rodině lidstva a vědomí, že jsme všichni spojeni, abychom v bratrském a solidárním duchu přicházeli na pomoc toliké nouzi a bídě. Upevňuj ve víře vytrvalost, vytrvalost ve službě a stálost v modlitbě. Maria, těšitelko nemocných, obejmi všechny svoje sužované děti a dosáhni toho, aby nás Bůh svojí mocnou rukou vysvobodil z této hrozné epidemie a mohl tak být obnoven klidný život ve svém normálním běhu. Svěřujeme se Tobě, která záříš na naší cestě jako znamení spásy a naděje. O milostivá, o přívětivá, o přesladká Pano Maria. Děkujeme za modlitbu svatého Otce a hlavně páteru Jaroslavovi, protože on nás pozval sem, aby jsme udělali tuhle krásnou vzpomínku a hlavně povzbuzení. My jsme Jardovi říkali teda, že jsme večírková kapela, že naše písničky teda v kostele budou asi, kdo ví jak znít, ale když jsem slyšel to slovo povzbuzení, které by mělo být pro vás, pro všechny, a protože za chvilku se brzy určitě setkáme někde tváří v tvář, tak bychom chtěli dát jednu vzpomínku na Boba Dylana a písničku, která se jmenuje Kladivo, takže doufám, že si ji s náma užijete. Oh, yeah.
od našeho oblíbence Neela Morse. Je to píseň o tom, jak člověk rozmlouvá s Bohem. My jsme na tu písničku přišli od našeho kamaráda Majka Cerhonka, který je na vozíku. Je to kluk, který dlouhá léta s náma jezdí na kempy plavecký s kontaktem bez bariér. A my doufáme, že nejenom teda potěšíme Majka, ale všechny naše kamarády z kontaktu bez bariér. Takže tahle píseň by měla být hlavně pro ně. Takže Neela Morse. Sometimes I feel like it's there.
písnička se vzpomínkou na Neila Morse a samozřejmě na naše přátelé z Kontaktu bez bariér. A my bychom teď měli takovou rychlejší píseň, aby jsme se trošku rozproudili a hlavně vzpomněli na to, když můžeme se sejít a pochodovat podle vzoru svatých. Takže píseň, která se jmenuje When the Saints. Oh, when the saints go marching, oh, when the saints go marching, and die in number, oh, when the saints go marching, oh, when the saints go marching, go marching, oh, when the saints go marching, and thank you.
samozřejmě Eric Clapton a Nobody Helen. Přátelé, my bychom pro vás měli jednu vzpomínku na kapelu Spiritual Quintet, tak doufám, že si ji s náma zaspíváte. Já slyším, jak se to potáží. Jak se to potáží, slyším Boží lidi, slyším, jak se to potáží, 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 yeah. Já slyším Boží lidi, jak se to potáží, slyším Boží lidi, jak se to potáží, slyším Boží lidi, slyším, jak se to potáží, potáží. I'm
byla naše vzpomínka na Rota Stewarta. A my bychom teď měli jednu závěrečnou píseň, která je taková, myslím si, že hodně o tom, že člověk by měl otevřít své srdce. Je to pěkná hypizácká píseň, takže doufám, že otevře naše srdce nejenom ke slunci, ale samozřejmě k Hospodinu. Takže ať slunce svítí, podání byly Flying Parties a dnes s poděkováním všem zdravotníkům a všem těm, kteří mají tu trpělivost na lůžkách.